Ahoj, přátelé. Čau, vítám vás u prvního dílu Join to Fun Psychology a na co se můžete těšit? Dneska od nás tady s Frantou dostanete zaručený návod, jak si chytit do svého života tu správnou dívku. Jdeme na to. Jdeme na to. Každá žena ve svém životě chce alfa samce. Jsou tu dva ale rozdílný pohledy. Pohled mužů a pohled žen, jak alfa samec má vypadat. A jaký je pohled mužů, Franto? No, Jardo, pohled mužů na alfa samce je asi takový. Ve skutečnosti to takhle nemusí být. Není to jedna z priorit. Ve skutečnosti mají muži a ženy úplně jiný způsob přemýšlení. To, co se líbí mužům, tak na to ženy kašlou. A co muž musí mít, aby ho dívka chtěla? Auto? Svaly? Můžeš mít auto, můžeš mít svaly. Nejdůležitější, co potřebuješ, je tvoje sebevědomí. Ty víš, mentálně jsi nastavený, že do svého okolí přitahuješ krásné dívky. A ty cítíš, že oni s tebou chtějí být. Máš pravdu, Jardo. Každý muž by tohle pravidlo měl využívat po celý život. Jak je naše pravidlo číslo 2? Naše pravidlo číslo 2 je, že ženy milují, když muži vědí, co chtějí. Když se nebojí ukázat, co chtějí. Tak ženám ukáž, že nechceš. No a Jardo, jaký je pravidlo číslo 3? Nebuď jak štěňátko. Prosím, budeš se mnou, neopouštěj mě. Já jsem tak sám, chci pohladit. To je nastavení ubožáka a na toho nikoho vlastně nenalákáš. Za čtvrté, ženy na mužích zbožňují odvahu. Řekni mi, který muž dneska přijde za ženou nebo za dívkou a řekne, ty se mi líbíš. Buď mezi prvníma a přijď k ní a řekni jí to. Správný muž, za páté, je schopný mluvit o svých potřebách, o svých emocích a o svých citech. Je otevřený v komunikaci, je sám sebou. No a poslední pravidlo za šesté je, nesnaž se být ideál. Buď prostě sám sebou, buď muž, buď galantní muž. Jardo, slyšíš to, co já? Nevěřícné hlasy. Ano, slyším, jak muži obrazovek si říkají, jak mám vlastně získat sebevědomí. Můžeš jim to, Franto, poradit? Jaká je naše rada? Zajdi se do posilovny. Nemysli si, ne kvůli tomu, aby si ženu oslnil svými svaly. Ne, ale právě kvůli sobě. Protože, Jardo, co je to vlastně sebevědomí? Sebevědomí je především být spokojený sám se sebou. Takže klapka už nevím kolikátý. Čau. Jak se tam zapomněl co říct? No tam nabysli, uvedl. No, to by bylo fakt dobrý, man. Jarno, co děláš vzadu? Věřeš tam tu kalenku? A jednou za čas prostě se dá nic dělat, prostě se jí zmocni. Už jak to myslíme, nebude do 15 let. No tam sežral úplně to slovo. To nezvládnu. Já radši zůstanu doma sám. Tak. To je fakt dobrý, ty vole. Tak jo, chceš ještě jednou? Jo, okay.